Čau, já jsem Nosmek, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme opět video z EU6, ale dneska to bude zajímavý v tom, že máme před sebou úplně ten nejlepší event. Máme jak XP, jak Goldy, tak dokonce máme i zametání před vlastním prahem, což je teda, že máte dvojnásobnou do záchoda, auru, ale taky máme party v akordu a to je, že můžete přeskakovat úkoly zdarma, takže se určitě vyplatí brát ty nejkratší questy. No a dneska cíl je jasný, jednak překonat Zekiho, což snad bude úplně v pohodě. A druhý dokončit prvních 90 podzemí. Takže zkusíme, uvidíme. Já budu moc rád, když hodíte palec nahoru, taky budu moc rád za odběr, protože za 18 odběratelů bude soutěž o obličky, tak neváhejte a dejte tam ten odběr. Nic to nestojí, já budu jedině moc za to rád a já už jdu na to klikání. Ještě teda chci určitě zmínit Summer Sale, který můžete vidět tady. To je teda momentální akce, jednak je ta akce na hubičky, ale jednak jsou i speciální balíčky, tady můžete vidět třeba jeden ten speciální balíček a ty se určitě hodně vyplatí, takže pokud budete kupovat hubičky, tak budu moc rád, když použijete můj creator code, který můžete vidět hnedka nade mnou. Tak jo, jdeme na to, začneme zlehka, mám tady na draka šílenství asi 12% šance, takže doufám, že to padne docela rychle, protože nechtěl bych úplně strávit hodně času tady u prvního podzemka, paráda je dole. 107 jak vínko, no krása, paráda. To je hezký, tak vylepšíme se trošku. Dalšího bychom měli zdolat vulkanického ducha a já doufám, že by nám třeba vulkanický duch mohl přinést i epickou zbraň. A epická zbraň to nebyla úplně, ale je dole na první houbu, což je paráda. Ale padlo nám brnění, který bych třeba posléze mohl dát magickému Markovi, ale na mě to úplně není, nebo se necháme zatím do záchoda. Už si tady šetřím gemy trošku na pomocníky, protože dneska bych chtěl možná i trošku vybavit pomocníky, nebo aspoň dát za kamenou, protože pak bych si chtěl určitě zlepšit pevnost a zvednout důl nad drahokamy, abych si konečně mohl vybrat tenhle ten gem, protože ten chci samozřejmě co nejlepší a dát se ho do zbraně. Zatím ho tam vybírat nechci. Tak. Teď tady máme pološeného mimozemšťana, kterýho už ta šance bude menší, ale je dole paráda 110. No a to neznamená nic jiného, že ty krásu na něj jsme neměli, ale tak velkou šanci a on padnul docela rychle. To neznamená nic jiného, než že si zkusíme tady vytočit klíč od 9. podzemka ve zbrojírně. Tak a třeba nám mezi tím i padne nějaký epic, uvidíme. Ale já chci ten klíč. A ten klíč je kde? Že ten klíč může padnout i v shopu. Bezbylně, no jasně. Tak kde ho máme? Kde ho máme ten klíček? No teda, jsem 110, ale padlo nám tady úplně to stejný brnění, co už jsme dostali. A klíček nikde. To teda se docela divím. 110 máme, ale že by nám chtěl padnout klíč od podzemka, to úplně nechce. To ty houby, co jsme ušetřili na tom, že jsme to podzemí dali asi na 2%, tak necháme tady ve zbrojeně. To vážně? Fidgetová roba. No, to by se možná mohla i hodit. No, já to tady udělám jinak. Já zkusím ten klíč najít tady v hospodě. Třeba to bude možná i lehčí. Jediný, co mi vadí, že mi tady furt vyskakuje tahle tabulka, takže já nemůžu proskipovat tu hospodu nějak rychle. Já ji musím vždycky vypnout a nesmím brát ten gem. Počkat. Ne. Jsem koukal, jestli tam není nějaký tlačítko, aby mi to nezobrazovali furt, ale není úplně. Ale je tady ten klíč, no, bylo to jednodušší než ze zbrojírny. Tak to jsem jako docela nepochopil, že nám ten klíč prostě nemohl padnout, ale já se tady dá ještě vylepším. To brnění si asi vezmu, to je dobrý, má i dobrý brnění. To asi nandáme, takže přijat zásuvku, nasadit. Gem z tohohle vyndávat se mi úplně nechce, ten není moc dobrý. Ten není moc dobrý, takže zkusíme si nějaký najít, snad nám padne rychle. Jo, padlo docela paráda, protože teď padají jen velký gemy, takže ty krásu, no jasně, 4111 ty síly, to je dobrý, to je jako už hodně pěkný, tak teď bychom měli být úplně, že připravený na ty podzemka, problémy s připojením, bomba, to ne, to ne, to nebereme, to dneska tady nebereme, hele, podzemí dole, 111, písněžná bouře, ta by měla taky padnout hnedka, myslím, co, no tak, o, jako docela, docela jo,
Tohle padlo na první houbu, OK, tak to je pecka, to je paráda. Tak, jako, jdeme si nahoru, hele, 113, paráda. Strašidlo by taky nemělo dělat problém, podle mě. No, hezky, hezky, hele, zbraň na nás. Zbraň kolik? 240, pozor. Tak jako prozatím bych ji asi mohl vzít, ale pak si asi najdeme jinou. Ale zatím se nám bude určitě hodit, takže ji nandám. To je jako určitě. Tak, víme medrelka, možná, že jsem mohl vykopat lepší, ale určitě je to lepší, než to, co jsem měl momentálně na sobě. Tak vylepšíme staty, trošku zarovnáme. Tak, jakože teď máme krásný staty, ale teď máme fakt pěkný staty i na zabijáka, podle mě. No, možná, no, jakoby těch životů bude potřeba určitě víc. Ale jako padá to krásně, padá to úplně parádně. No, demoralizující démon už nás trošku potrápil, ale ne nějak zásadně, paráda. Další podzemí dole. No, jakože teď mě to baví úplně neskutečně. Když to padá, tak je to úplně skvělý a to si to člověk hnedka více užívá. Já se schválně podívám, jaký jsou ty šance teďka. Abychom viděli, zatím jsem nekoukal, protože jsem celou dobu věděl, že to musíme zdolávat, ale teď už by mě to docela zajímalo. Hele, 15%, 12%, to je dobrý. No, tohle už dokončíme. A tady to... Na zabijáka mám 0,72, takže tam trošku ještě by to asi nějaký boostík trošku chtělo. Ale jinak bych tady měl zdolat všechno. Takže to samozřejmě nám dá ještě pár levelů, což nám samozřejmě taky pomůže v podzemí a bude to hezký, bude to hezký. Hele, 118, krása, my dáme normálně 120 level plus, jenom tady z těch podzemí, tak to je krása. To je krása, to nám jako pomůže dost na zabijáka, tady to nám dá tak 119,5 možná dokonce si myslím. Uvidíme. Taky by to mělo padnout v pohodě, schválně necháme běžet. Máme jednou takový životy, takže to by neměl být nějaký velký problém. Já nesmíme dostat kritku. To je jediný. Já ani podle mě nemusím dávat tak kritický zásah, já nesmím žádný dostat. Což si myslím, že je docela v pohodě. Nebo mně stačí, že dám jeden v podstatě. Mně stačí jeden kritický zásah a je dole. Paráda. 119,5 skoro, jak jsem říkal. Teď tam dáme teda tu 120. Přes tady smrtku, na tu máme asi já nevím, 6%, 7%, je dole, paráda, takže 120 je tam, krása, no, hezky, hezky jsme to rozjeli, z jakou už je za náma, paráda, tak, ky, zdravím z videa, no, tak viděli jste, že to vůbec nedalo žádnou velkou práci, že tohle padlo takřka za pár hůb. Jo, mohl bych dál hledat drahokam, to by možná bylo dobrý. A máme zrcadlení, z toho bude epic pro nás. Jestli to tá... Uf, vážně. Co to je, jako? Tak tohle jsem ještě neviděl. To má fakt Battlemag takový problém zdolat sám sebe. Tak to jsem ještě neviděl. Tady dáme třeba tak to jsem ještě neviděl. Já jsem ještě neviděl nikdy Battlemaga proti zrcadlení, ale fakt jsem neviděl, že by to prohrál tolikrát, jako. WTF? Však jsme tady nechali na tom X-up už třeba 20 hub naproti sobě, přitom to vždycky člověk dá na pár hubek. Tak já nevím, co dělám špatně, hej. Já nejsem schopný zdolat sám sebe. Co je jako není možný normálně. Teď už ale. No tak, já chci vidět. Já chci vidět ten souboj. Proč to jako nezdolám? Všechno na tom úplně rovnako. To by mělo padnout tohle. Hej, vysvětlí mi někdo, proč nemůže Battlenáv zdolat sám sebe v zrcadlení. Ti to vždycky padá hnedka. Tak jako mám něco sundat? Což sundám zbraň? Hej, bo to prostě nechce padnout.
Já to nechápu. A já nevím, jako co pro to můžu dělat víc. On mě stejně bude furt kopírovat. Co je? To je docela čára přes rozpočet, to jsem nečekal, že budeme mít problém normálně zdolat zrcadlení. Já mu beru do půlky. Prostě já nejsem schopný sundat sám sebe. Co se to tady děje? What? Já to nechápu. Fakt to nejsem schopný pochopit, co se tam teď děje v tom podzemí. Co se děje? Co jako musím pro to udělat, abych tohle zdolal? To vždycky fungovalo normálně. No, bože můj, Ježíš, to byla fraška. To byla taková fraška. To nám dala takový shit. Tohle podzemí, dámy a pánové, stálo nejvíc zub z těch všech podzemí, co jsme tady dneska zdolávali. Hej, čus. Hej. Co to je? Co jsem fakt ještě neviděl. Fakt jsem tohle ještě neviděl. Vždycky to zrcadlení člověk dá třeba na jednu houbu, na dvě. To jsem fakt neviděl. Tak jako tady nám ukázal Betlmák, která že to není vůbec lehký s ním. Ježíš, no. No, a tady se zabijákem taky byl lehký. A je dole, paráda. 123, krása, hotovo, finito, zabiják dole. Parádička, no tak to jo, to by šlo. Tak teď už, jo, věš až od levelu 140, že jo. Tuším. I ne, 125, OK, tak to bychom mohli. Stíný svět je od levelu 140, OK. Já si ale troufnu říct, že já nemůžu mít šanci ani na toho prvního zatím, podle mě. Což bude docela smutný, ale myslím si, že nebudu. Nemám. To jsem si přesně myslel, ale no, nevadí. Já budu muset najít nějaký epic, teda. Tyhle epiky pak dáme na pomocníky. Možná hitnu 124, když tohle porazím. Jestli tohle můžu porazit. Já myslím, že můžu. Paráda, 124, krása. No, potřebuji ještě level, abych otevřel běž a abych mohl tu běž trošku už tunit. To by se mi líbilo. To by se mi líbilo, tu běž trošku už potunit. WTF? Oni prostě ty tam podzemí nějak stížili. Ty krása. OK, tak to je třeba pro mě novinka. Já jsem si říkal, že to je chyba toho Battlemaga, že já prostě nemůžu to zdolat. To bylo fakt jako šílený. Tak možná bude potřeba novou zbraň, nebo asi určitě. Ale páseček. Páseček hezký, ale. No, já nemám ale goldy. Já prodám tady jeden epic. Tak, přidáme zásuvku. Tak, dneska půjdem tak do 400 hubek. Jinak si to nechám. Takže ještě tak 200 hub tady můžeme dneska dát. Jako splnili jsme to, co jsem dneska chtěl, takže to je hlavní. Ale ta zbraň by byla dobrá, lepší, protože tahle ta zase tak dobrá úplně není. A rukavice a helmu bych potřeboval. Zbraň, rukavice a helmu. Jo no. Jo no. To jo no. Dřív to vždycky bylo úplně free podzemko a teď prostě halo. Co to bylo? To fakt jako... Hele, další zbraň. Lepší než to, co mám, ale že by to byl nějaký šlágr, i když koukám na ten rozptyl, tak jako to není moc dobrý. Nevím, jestli ji vzít. Asi ji vezmu, protože stejně potřebuji epickou zbraň, jo, ale...
ale není to úplně to, co bych si přál. No. Do ní bych chtěl ale ten větší gem. Ono, i když to je lepší o... To jo, teď padají už o dost lepší gem. Tady ty můžu asi zvednout. 170-kový gem můžu panout, jo? To bych do zbraně chtěl, ale protože to by bylo... No, 172. 172-kový gem je určitě lepší než 157-kový. To už je 15 statů krát 2, 30 statů. A to už je pomalu, jak kdybych vyměnil epic. Takže to je dobrý. No, ale já tam tu šanci prostě teď mít nebudu. Hele, 125 tohle by bylo dobrý, ale já bych to možná chtěl spíš na 300. I když to brnění je lepší, no, nevím. Přemýšlím, přemýšlím. No, ale mám problém, že já se s tím Battlemagem přes ty bary stejně nedostanu, takže. Nebo teď přes toho Luka se taky nedostanu. Co pane nám ještě je Big? Helma by byla dobrá. Helmička by hodně pomohla. By zase bůslo i trošku ten kritický zásah. Hele, další zbraň. No, v podstatě taková stejná, no. To jako nic. Ale rukavice paráda, 65 statů, to je dost statů, to je jako hodně statů, takže to si dáme ještě tady jeden úkol aspoň. Tak. Tak, paráda, dokonce dva úkoly. Tak, teď koupíme zásuvku, nandáme, vyjmeme. Tak, tím pádem jsme udělali asi všechno momentálně, co jsem chtěl udělat. Vylepšíme se určitě, to je jasný. No, ale myslím si, že ta šance na to podzemí tam stejně nebude. A jestli jo, tak 0,5% a to úplně nechci klikat. Takže uvidím. Jako s těma statama si myslím, že s jakoukoliv jinou klasou bych se dostal tak třeba k pátýmu, jo. Ale s Battlemagem nedám ani toho prvního. Prostě 0,4, jo. 0,5% šance, jo. To je jako hodně výsměch. To je hodně špatný. No to s tím ale asi bohužel teď nic neudělám. To zatím asi takhle nechám, samozřejmě potřebuji ještě zaútočit, určitě. Pevnosti, ty krása, já jsem v té pevnosti zaspal ten začátek. Teď už to prostě nedoženu a mám tady proti sebe furt lidi, co mají obranu, no. To mě jako docela dost vadí, no. Za goldy to určitě klikat nebudu. Tak, paráda, protiútok. Krása, no tak necháme aspoň 20 minut, bude klid, dobrý. Tak jo, já jsem dneska asi spokojený, teď si asi dojedu mimo záznam touhu, pak myslím si, že touha by mi měla dát 125 úplně v pohodě, pak si vybavím pomocníky a pak si budu pomalu už zvyšovat ten důl a pak si vezmu ten velký gem. Ten by se mi totiž hodně hodil. Tak jo, mějte se krásně, doufám, že jste si mi doužili. Já budu moc rád, když dáte like, když tady zanecháte ten odběr a chtěl bych poděkovat všem členům, jmenovitě Garetusovi, Daskimu, Michaelovi, Marixovi, Gamerovi.sk, Matthewovi a Michalovi Pokornému. Děkuju moc, jste nejlepší, moc si to vážím vaší podpory. Vlastně vy všichni jste nejlepší, protože jste to třeba dokoukali až sem a sledujete moje videa, takže děkuju moc. A těším se u dalšího videa, mějte se krásně a zatím čus!